Dobrý den, dneska se podíváme na systém IFS Assist, nejdříve z pohledu uživatele a potom z pohledu řešitele v systému. Pro přihlášení se používá klasický webový prohlížeč podle vašich preferencí a nyní se již dostáváme na domovskou obrazovku. Po pravé straně vidíme otevřený chatbot, který nám pomáhá, nebo uživatelům pomáhá řešit otázky, které by jinak vznášely na IT oddělení. Zároveň je možné ho propojit s OpenAI a ChatGPT. Uživatelé tedy mohou řešit i otázky, které se netýkají jenom systému, ale ideálně se znalostní databází mohou využívat tohoto chatbota na dotazy, kde nahradí naše kolegy na IT. Je možné ho i propojit s Teamsy, takže se ta komunikace stává více přirozenou. Jinak máme na hlavní obrazovce domovské to nejdůležitější pro uživatele a jeho každodenní práci. Vidím zde moje otevřené tikety, mám tady informace o tom, jestli jsou nějaké procesy, kde je vyžadováno přímo moje schválení, a mám třeba informace o tom, co se děje aktuálně v systému, kdy tedy se podívám na poslední informace, kdy třeba nefunguje e-mailová komunikace. Už nemusím zadávat tiket, volat na IT, uživatelé všechno to vidí v rámci systému na první pohled. Jsou tady potom také oznámení, které nyní máme zde nalevo v burger menu. Když se podívám na ty oznámení, vidíme nějaké vždycky informace, co je třeba v rámci firmy řešit, nebo třeba vidím, že bude čištění koberců, takže mohu zůstat na home officeu konkrétní den a nemusím překážet v kanceláři. Pokud jakoukoliv obrazovku chci přidat na svoji domovskou, mohu ji jednoduše přidat tím tlačítkem. Jakmile mám nyní tuhle agendu na domovské obrazovce, mohu si jako uživatel, pokud na to mám práva, upravit homepage podle svého stylu. Díky tomu si můžu přizpůsobit systém nejlépe pro mou práci a samozřejmě všechno je možné zase vrátit zpět. Tady vidíme uživatele, který má na starosti a pohled na více služeb. My si ukážeme to nejdůležitější, co nás bude aktuálně zajímat, a to je vytvoření tiketu, kdy pro tento účel použijeme nefunkční tiskárnu. Když si rozevřu agendu IT, vidím tady mnoho oblastí, kterých se vlastně moje práce a moje dotazy v systému mohou týkat. My jsme si tedy zvolili tiskárnu, takže si otevřu si tiskárny a vidím, že tady můžu zasílat žádosti na rezervaci tiskárny, například pokud potřebuju tisknout velkou sadu dokumentů, případně vyžádat si výměnu toneru, pokud došel, nebo nahlásit problém, který aktuálně s tiskárnou mám. Tím problémem může být cokoliv. Vždycky do toho tiketu mám už zadáno, jakého se to týká uživatele, jeho kontakt, další informace. Jako uživatel jenom napíši vlastně, čeho se ten problém týká. Vyberu název tiskárny. Pokud samozřejmě mám správně vše nastavené v konfigurační databázi, tak se mi zobrazují zařízení, která
má daný uživatel k dispozici nebo s nimi pravidelně pracuje. Mohu přidat přílohy, ať už je to fotka nebo video, případně nějaký dokument a tiket zasílám na IT oddělení. Tady již vidím ve svém otevřeném tiketu, že je přidělen na IT oddělení, které s ním potom bude dále pracovat. Pokud se chci podívat na svoje otevřené tikety, vidím, že tady se mi otevřel na mé domovské obrazovce. Můžu mít i takhle na domovské obrazovce výčet těch jednotlivých žádostí a tiketů, nebo se ho můžu otevřít na obrazovce další. Vidím, že se jedná o tiket 12403. Dvojklikem otevírám a tady budu mít veškeré informace, pokud již s tím tiketem kolegové na IT nějakým způsobem pracují. Důležité v systému jsou taky FAQs, kdy pracujeme se znalostní databází a je možné předejít mnoha dotazům a řešení nějakých problémů tím, že uživatelé si je v systému jednoduše naleznou. Buď mezi těmi, které jsou nejvíce ostatními uživateli označované, jakože pomáhají, případně mohou vyhledávat v systému, čeho se ten můj problém nebo dotaz týká a jak mám postupovat. Pro demonstraci v tom uživatelském systému je to v tuto chvíli pro nás vše. V systému je toho daleko více, ale to bychom video natahovali. Pojďme se tedy podívat, jak to vypadá z pohledu řešitele v systému IFS Assist. Tak opět se přihlašujeme na domovskou obrazovku, kterou si můžeme personalizovat podle naší agendy a toho, co chceme vidět nebo řešit nejčastěji. Vidíte, že u tohoto uživatele máme vybráno pohled na všechny incidenty. Na pravé straně mám potom sumář všeho, co v mé agendě je a mohu se podívat jak na otevřené eventy, na všechny incidenty nebo požadavky. Když budeme chtít vyřešit požadavek, který jsme vznesli od uživatele Brenda Bennett, vidíme ho zde nahoře s nějakým jeho stavem SLAček a i s prioritou. Ty priority jsou v systému nastaveny pro jednotlivé incidenty podle našich požadavků. Znamená, že máme přidělenou prioritu a i dopad, který samozřejmě můžeme jako řešitel změnit a vybrat, že ten dopad je daleko větší. Pro naše potřeby necháme tady střední a stejně taky střední prioritu. Vidím, koho se tiket týká. Mám tady historii u každého tiketu, kdo kdy na tom incidentu pracoval. Na pravé straně mám infozónu, kde se dozvím důležité informace o uživateli. Tady vidím, že uživatel Brenda patří mezi VIP uživatele. Ať už se jedná o externí uživatele, tak i takhle můžeme mít označeno uživatele interní. Například lidé z vedení,
ředitelé některých sekcí. Víme i, že při minulém dotazníku spokojenosti nebyl tady uživatel spokojený a víme, že od pondělí do pátku pracuje na poloviční úvazek z domova. Jako řešiteli nám dává systém možnost mít k dispozici vedení postupu, jak řešit tento konkrétní incident, který se týká tiskárny. Uživatel může potom využít vlastně tento postup takže že si ho přidá do problému a doptává se uživatele, a to buď telefonicky, nebo samozřejmě si vyžádá dodatečné informace v rámci systému, což je pro nás jako nejideálnější řešení. V rámci přehledu vidíme i tady podobné eventy, které se u uživatele nebo ostatních uživatelů stávají, a můžu se podívat na to, jakým způsobem byly mými kolegy řešeny v minulosti. Nebo případně vím, že často opakující se incident by mohl být u tohoto uživatele problém a musíme ho řešit jiným způsobem. Tiketu mám potom dostupnost i SLAček a vidím na konkrétní tiskárnu, kdy byla prováděna údržba, kdy nám uplynula doba záruky a díky tomu víme daleko lépe, jakým způsobem tento incident řešit. Tady nebudeme řešit záruku, jedná se o zaseknutý papír, takže ideální varianta je buď se domluvit s uživatelem a poslat mu postup, co má dělat, případně sami přijdeme, vyřešíme problém a i tento daný incident. Samozřejmě popíšu, co se stalo a jakým způsobem jsem incident vyřešil. A tento svůj postup uložím. Když se potom vrátíme na domovskou obrazovku, vidíme, že incident 12403 již zmizel a mohu postupovat dále na incident, který čeká v naší frontě.